Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Máme tu mapu Vichřice, pane bože, neumím mluvit už takhle na začátku. A pojďme si odvyprávět příběh dvou ruských oligarchů, kteří se rozhodli změnit poměr sil v jednom městě zasažené Vichřicí. Dva bohatýři v KV1 v Četě, to je vždycky velké nebezpečí. Navíc, když jeden kombinuje sílu rychlopalného děla s monstrózní silou, ale nespolehlivou silou derpu, tak je určitě, nebo dá se určitě předpokládat, že tito dva ruští bohatýři budou rozhodně dominovat a kdo neuposlechne jejich příkazy, tak se zlou potáže. KV1 není potřeba představovat tenhle ten legendární stroj. Patrně nejlepší těžký tank na 5. týru, který můžete ve vodku v současnosti mít. Marder samozřejmě není soupeř, se kterým vůbec bych měl poměřovat kvality tohohle stroje. Přece jenom trojkové TDčko papírové je pro derp absolutně, no, absolutní lahůdku, stejně jako PZ3 a další trojka, lehký tank. To také ne. Úplně jiná situace nastává, jestliže na jednom břehu stojíte vy, ještě se svým kolegou, a vy dva bohatýři se začnete ucházet o přístupovou cestu na druhý břeh řeky. A proti vám stojí neméně početná, spíše více početná skupina stejných odvážlivců. V takové situaci, když jste vybaveni derpem, tak máte jednu výhodu, no minimálně jednu výhodu, a na druhou stranu i také velkou nevýhodu. Výhodou je, že si můžete takhle vyčistit tu cestu od těch, řekněme, otravných tanků, které by vás mohly třeba detrakovat jako M2 Medium. V nejlepším případě, tak jsem to myslel. A také je dobré v tom, že i když se vám bude soupeř nějakým způsobem snažit schovat, případně uhlovat, tak vy mu budete dávat takováto nesnad obří, to určitě ne, ale solidní poškození. V podstatě během 30 vteřin jsem mu sebral tomu KV1 nějakých 430 životů. Covenanter si koleduje, že to do něj trefím. Dalších 160. A v podstatě KV1 na druhé straně řeky jsem prakticky zničil. Kolega z Čety se postaral o dočištění. A tak to má být. Zatímco já jsem se tam snažil uhlovat, dal mi to 3x do pásů. Plno HPček, respektive full HP jsem stále, což je dobré, už jenom proto, že stav není příznivý, byť nevypadá až tak hrozivě, jako vypadalo ještě před chvílí. Replay je trošičku starší, takže nám malinko buguje. Nechal jsem si tady dát, možná zbytečně, ale čertovem, každopádně jsem rád, že jsem netrefil tam Covenantra, byť ten svoji práci nedělá vůbec dobře, protože co by lehký tank, opravdu by neměl útočit frontálně na těžké tanky nepřátel. No ale, co se dá dělat, alespoň trošičku zaměstná. Tady proti hráče v KV1. Tady jste viděli jeden z velkých neduhů KV1 s derpem, a to, že ta nevyzpytatelnost udělení damage je opravdu vysoká.
jednoduše za 48 to byla velká bída, T25 ze strany opravdu není pro tenhle kanon problém. Otáčení věže, KV1 opravdu otáčením věží neměla nikdy nějaké ideální, vždycky to bylo špatné. Ale tentokrát jsem tedy nenatáčel podvozek a to bylo z důvodu, že jsem vlastně nechtěl změnit ten úhel vůči KV1, která měla nebo má stále hodně životu, a tak jsem se radši nechal dát do kožichu od té T25. Tohle nevím kam letělo, asi do nějakého toho auta, nebo co to tam stojí před KV1. Každopádně tam předtím jsem zničil nepříjemného soupeře PZ4H. Ten mě mohl velmi ošklivě ublížit, když mám zničený motor a 98 HPček na kontě. Nicméně 7. kill, rád bych ještě radlivo trsovou medaili za 8. kill. Uvidíme, jestli se to podaří, přece jenom máme proti sobě ještě plného Excelsiora a hlavně dva středňáky, kteří nevím, kde jsou. A kdyby to udělali inteligentně, začali kepovat oba dva, tak máme veliký problém. Naštěstí nic takového se neděje. A tak se i s tím poškozeným motorem mohu vydat kolegovi na pomoc. Já jsem tak tušil, že oni to zkusí takhle zezadu, právě proto jsem se Excelsiorovi neukazoval, nechtěl jsem být naspotován, naopak jsem se mu chtěl despotnout, aby se mu věnoval jenom kolega a soupeři jsme takhle mohli, nebo na soupeře jsme takto mohli společně vyzrát. A taky se podařilo, právě Čihe to udělalo velmi dobře, přemýšlel o tom, bylo to vidět, stejně jako PZ3, zase z druhé strany, opravdu, kdyby se jim to povedlo, mě zničili, tak kolegu mají vlastně do křížové palby, což by bylo ideální a ani takhle těžce opancéřovaná pětka by to prostě nezvládla takto nápor z několika stran. Jedu kolegovi na pomoc, ale patrně to nebude potřebovat, já jsem každopádně spokojen, radlivo trsová medaile je doma. A to je také fajn. Celkově si myslím, že jsme se určitě postarali o zvrat v téhle bitvě, ale uvidíme, co ukáže tabulka. O tom, že v podstatě vaše povinnost je s KV1, s tímhle ruským bohatýrem, ovládnout v tomto rozložení sil bojiště kor v četě, o tom nemusíte vůbec přemýšlet, to je prostě dané a cokoliv jiného by znamenalo, že jste bitvu nezvládli. Nakonec nepřekvapí vzhledem k těm výsledkům tankista hrdina Emko, již zmíněná radlivo trsová medaile za 8 kilů, samozřejmě válečník ten už je za 6 kilů, velká ráže, všechno medaile, které vždycky potěší, když se vám bitva povede, už jenom vzhledem k počtu nepřátel, které jsem pomohl zničit, případně poničit, celkově tedy 10, znamená, že snažil jsem se s tou hrou prostě něco udělat a snad se to i povedlo. Druhá tabulka prozradí víc, 2306 poškození rozdáno, 8 kilů, 1383 expů, kolega z čety zhruba polovinu damage a 3 kily, takže opravdu pěkné. Poslední tabulka vypáleno výstřelů 17, zásahu 15, to je také poměrně slušné vzhledem k tomu, že ten derp na KV1 mi vždycky přišel velmi nepřesný, opravdu je možné netrefit neskutečné věci, ale někdy se zadaří a na větší vzdálenost trefíte obdivuhodně. Tak to prostě je s tímhle s tím bohatýrem. Tak jo, já myslím, že to stačilo. Replay jste viděli, doufám, že se vám líbil. Budu rád, když budete tohle video sdílet, případně mi dáte like nebo odběr. Já jsem Super Kravaťák a mějte se.